Zásah policie na magistrátu kvůli zakázkám na pražské mosty, zpoždění stavby metra D a stále zacpanější ulice hlavního města. Pražský náměstek pro dopravu Zdeněk Hřib se stále častěji stává terčem kritiky i koaličních partnerů. Ano, pražská doprava se mu prý sype pod rukama a tak o tom dnes přišel diskutovat se zastupitelem za ANO Patrikem Nacherem do pořadu za 5 minut 12. Koalicí na pražském magistrátu už několik týdnů zmítá spor kvůli městské společnosti operátor ICT. Audit odhalil závažné nedostatky u smluv mezi firmou a městem. Více než 30 ředitelů odborů magistrátu se spojilo a ohradilo vůči náměstkovi pro dopravu Hřibovi. Padají na hřčení z vydírání. Je to už druhá městská firma po Pražském inovačním institutu, kde nám běhá policie, kde jsou zadávány audity. Mimochodem v tomto případě ten audit byl zadán, pozor, po mailu člena představenstva společnosti operátor ICT. Někteří lidi to chápou, že operátor ICT je nějaká jako soukromá společnost, dokonce snad mnou vlastněná nebo něco podobného. Tak tady je nutné asi vysvětlit nějaké dezinformace. Jedná se o městskou společnost. Konkrétně operátor ICT je společnost, která zbavila toto město tunelu zvaného Open Car. V pořadu za 5 minut 12 došlo i na problém stále zacpanějších pražských ulic. Hosté otevřeli téma dvojnásobné ceny za opravu Barandovského mostu. Diskutovali i o dlouhotrvajících uzavírkách. Takže teďka tady zažíváme dopravní peklo, bohužel. Ale to není objízdná trasa. Není to objízdná trasa. Ještě jednou. Ano. To znamená, pane městku, já vám děkuji. Tak oni jsou to nevyčerpali. Ve studiu dnes usedli i další hosté. Současnou situaci ve zdravotnictví rozebral ministr zdravotnictví Válek s prezidentem České stomatologické komory Šmuclerem. Mluvili o chystaných protestech ve zdravotnictví, na standardní péči nebo o konci amalgámových plomb. Hostem byl dnes také bývalý vojenský pilot a první, zatím jediný Čech ve vesmíru, Vladimír Remek. Na celý pořad se můžete už teď podívat na webu TNCZ. Michaela Klárová, Televize Nova.